Jak vypadá typický den v mém životě? Typický? V nové řadě našeho seriálu je něco nového každý den. Potřeby velké. Pozor, i malé, z nich se velké mohou stát. Už by se měli co nejdřív začít ozývat. Já tato zvířata prostě miluju. Nic jiného bych dělat nemohla. Není to pokaždé jednoduché. Au, to bolelo, ale já se odradit nenechám. Nová řada seriálu Yukonská veterinářka. Každé pondělí v 18 hodin na National Geographic Wild.